Hledání smyslu života. Značnou část mládí a nemálo dílu dospělosti jsem mimo jiné zasvětil hledání smyslu života. Ne tak ze zvědavosti, ale potřeby. Život tady na planetě mi nějak nedával smysl. Proč se neustále střídá radost a bolest? Proč tolikerého utrpení za tak málo odměny? Po mnoha omilech, jako dát životu smysl skrze práci, děti, vztahy, peníze, Zážitky a nevím, co ještě, jsem došel k pochopení, že nic z toho nemůže být o ním opravdovým smyslem. Vše to jsou věci velmi pomíjivé. A smysl něčeho tak důležitého jako život přece nemůže stát na tak vratkých základech. Pak jsem došel pro mne k hlubokému prozření či poznání, že smysl života je někde uvnitř mne samého. Že to já sám mu dávám smysl. A to i tím, jaký jsem. Začala má cesta vnitřní práce na sobě. Objevil jsem, že mohu měnit své chování, zaběhlé vzorce, že pochopením toho, co se mi děje, můžu přerušit kruhy, v kterých jsem se znovu a znovu nacházel. Pozorováním svého nitra a děju uvnitř mě, v mysli, v srdci, v pocitech, mohu najít odpovědi na to, co se odehrává v něm Zkrátka, že venek je jen odraz mého nitra. Reakce je reality na mé vnímání, reality samé. Od té doby měl můj život smysl. Pozor, práce na sobě však není práce jako taková. Nesmí to být spotřeby se měnit, tlačit na sebe, chtěním být někým jiným někde jinde. To jsou jen kroky zpět. Je to úlevné, když člověk zjistí, že nad světem a sebou má dost velkou kontrolu a kolem mě spousta pomocí, když se jí otevřu. A proč mám ve větě o smyslu života o dva odstavce výše minulý čas? No, protože zrovna dnes si ve mně sedlo nové pochopení. Smysl života je jen koncept. Je to berla pro určitý úsek života. Než jsem uviděl, že život nepotřebuje, abych mu dával smysl. Smysl potřebovala mysl. Život je prostě život, je to pohyb. Neustálý a nekonečný pohyb, který kdyby ustal, nebylo by nic. Život nepotřebuje smysl. On sám je vše. Je to to. A já, jako zdanlivá část nekonečného všeho, si prožívám roli mě teď tady a pomalu se přes cestu věky rozpomínám. Kýmže to vlastně ve skutečnosti jsme.